Milujete sportovní jízdu? Tak jste na správné adrese. Vítejte v největším M-salonu ve střední Evropě. Na ploše větší než 400 metrů bych vám rádi představili to nejlepší ze světa M. Modely M sází tradičně na dynamiku. Emoce za volantem a intenzivní radosti, která je založena na dokonalé harmonii mezi motorem, podvozkem a designem. My chceme jít ještě dál. Zákazníkovi nabízíme více individuality. Snažíme se vytvářet barevné kombinace a úpravy, které jsou jedinečné, troufnu si říct, v celé Evropě. Například tahle červená M4 je lakovaná v odstínu Ferrari Red. Na výjimku ve fabrice jsme museli čekat téměř půl roku. Výsledek stojí za to. Zde máme modře lakovanou BMW M4 San Marino Blue. Upravili jsme ji doplňky AC šnicer, na které máme výhradní zastoupení. Pokud by vám nestačil sériový zvuk, mohu doporučit titanové výfuky Akrapovič. Vůz je vybaven jednotkou AC šnicer o výkonu 510 koní. Věřím, že na cestách jen těžko bude hledat konkurenci. Nedílnou součástí každé mé schůzky je testovací jízda. Považuji za nejpřesvědčivější argument, proč si takový vůz pořídit. To, že můžeme nabídnout jakýkoliv model k testovací jízdě, k nám láká lidi z celé České republiky. Dobrý den, a sedněte prosím. Děkuji. Ať už si u nás vyberete jakýkoliv vůz BMW M, cílem je vždy spokojený zákazník. Díky dlouholetým zkušenostem dokážeme nejlépe poradit, jak měl být takový vůz vybaven. Stejně tak péči o vůz zajišťuje proškolený technik a mechanik se speciálním servisním vybavením.